Vážení držitelé klíčů, dámy a pánové, já jsem dnes přišel poledne do katedrály svatého Víta jako jeden z klíčníků. Přišel jsem jako předseda vlády a přišel jsem také jako občan České republiky, abych podpořil záměr pořídit nové varhany pro katedrálu svatého Víta. Svatovítská katedrála je jedním z hlavních symbolů českého státu. Svatovítská katedrála stojí na místě, kde se víc než tisíc let odehrávaly důležité události našich dějin a tady ve svatovítské katedrále byly korunováni čeští králové a řada z těchto českých králů je zde také pohřbena. My jsme zde před malou chvíli slyšeli to, že pořízení nových varhan a jejich umístění na místě, kde byly původně předpokládány, bude teprve tím skutečným dokončením celé katedrály. A já se domnívám, že to je velmi záslužný čin. Chtěl bych popřát sbírce hodně úspěchů, chtěl bych popřát těm, kdo budou varhany navrhovat a stavět, aby se jejich dílo zdařilo. A pevně věřím, že budeme mít možnost se radovat z tónu nových varhan, a to nejenom my, naše generace, ale také generace, které přijdou po nás. Děkuji.